Vítajte. Kubánek, děkujeme. Kupec, těší mě. Vaši jsou už ubytovali, myslím, že právě večerají. Je tam teda trochu plno, ale o chvíli to bude v poriadku. No mě hlavně zajímá, jak zítra začneme. Ale čeho se bojíte? Zajtra ráno je o 7 v kancelárii JRT žatevný štáb, tam se všechno dozvíte. Skôr se aj tak kvůli roce nevíde. Erka! Netreba kričať, stačí zaklopať na okienko. To jsou poslední dvaja chlapci z Nepomuka, aspoň dúfam. Vítajte u nás. Máš pre nich izbu? Niečo sa snáď ešte nájde. No a nezabudni tiež na strávne lístky. Ja nezabúdam na nič. Tak poďte. Môže sa potom mňa zastaviť? Ja? Nie, ja myslím Terku. Nie som si celkom istá, či nebudem zaneprázdnená. Prosím, nech sa páči. Nevíte, kto tady s námi bydlí? Neviem. Ale určitě je to člověk z vaší stanice, to vím. Copak oni jsou tady i z jiných traktorů? No, no, z viacerých. Ale jo, vy jste podnik jako hrom, co? Bojím se, že to naši vedoucí organizátory trocha preorganizovali. Tu máte na 3 dny, další dostanete potom. Tak, prosím si váš podpis. Ano, prosím. Jedalenie dole, posledné dvere vľavo. Dovidenia. Prepáč, ale to už naozaj nechápem. Tak se mi zdá, že se tady něco děje. Je ahoj! Jak to? Jaká byla cesta? Dobrá, děkujem. Poslejte se u nás. My už jsme po večeri, my se trochu sesedneme. Dobrý večer. Tak jak bydlíte? No, jak bydlíme. To výborně. No ta postel není z nejměkší. Co pak Indra, ten by byl nejradši doma. No co, doma je doma. Ten je zvyklý přitisknout se chodince, tam má obzvlášť měkký masíčko. Co si dáte na večeru, chlapci moji hladní? Dejte si segerý nebo ostrý jako břitva. Teda moje žena ho nedělá tak pálivý. Tak já bych si dal ten segerý. Výborně. A i tak nic jiného nemáme. Přišlo vás jako si přivela. Polievku? Já ne. Já jo. Čo napíte, pivo? Máte nějaké víno? Já vám prinesiem to naše, hej? Hej. Nám taky. Nám taky to vaše. A čo vám? Vám těž miláček? Ne, víno ne. A jinak všechno, pusinko. Tak kamaráde, to je jasný případ. Tam má v kuchyni ještě kamarádku. Ale jak to tady skončí, tak po nich vyjedeme jako vohaři, jasný. Jakou kamarádku a jak vyjedeme jako vohaři? Na nic se mě neptej a následujte, no. Vildo, já s tebou nepůjdu. Proč mě zase? Ale na mě holky neletěj. Prosím teba, neletěj, co to já to vím, já to vím, no já prostě nezajímám, no já neumím takový ty správný řeči, no. Řeči, to nech na mě řeči povedu já. A co potom? Počem? No potom, až se to rozpárkuje.
Pak bude zase mluvit ona, protože ty budeš mít plný ruce práce. Snad si nemyslíte, že to budeme platit. A kdo teda? To snad uděláme jinak, ne? Co to tam hrajou? Licitovaný mariáš, vy to umíte. No, trochu. Trochu? Tak to radši s tátou Olečkem o peníze nikdy neskoušejte. Děkuju za upozornění. Jak to, že nám nikdo nehlásí program na zítra? Všechno se dozvíme až ráno v 7. Stejně se kvůli Rose dřív nevyjede. No já jenže bych nerad kvůli nějakému organizačnímu zádrhelu ztratil celý dopoledne. Tak jak je to tady, spíme nebo co? 7. Tu mám taky. Lepší. Taky mám. 100. Mám. Se 7. Taky mám, no tak mluvím. Lepší stovku. To mám taky. Se 7. I to mám. Petla. On to už nemá. A bude to co? Bude to co? Bude to... Durchmarsch. To jsem si myslel, u mě to dobrý. Dobrý. Ještě jedno. A ještě jedno. A žaludy. A žaludy. A ještě jednou žaludy. Tak kule. Taky to hraješ? Ještě jedný kule. Tak příležitostně. A ještě jedný kule. Podívejte. No vida. A ještě jedna. Zlatý vlastně! Sakra, já už myslel, že uklouznu. Koukám, starý vám, hned tak nikdo neuteče, co? 6 korun je hezky. Miluška moja, prečo ma nemáš rada? Prečo mi nedáš, čo moje srdce žiada? Sklamala si ma, s iným si išla zase. Ty nevieš, ako raníš ty moje srdce. A môžeš mi povedať, čo som vlastne urobil? Môžeš mi to povedať? Ty to veľmi dobre vieš. Nemám rada takých suverénov, ktorí keď niečo zbabrú, tak začnú obviňovať všetkých okolo seba. Ja ťa predsa z ničoho neobviňujem. Ale seba tiež nie však. Oni asi nějak podtrh. Kdo koho? Ten inženýr. Tu hubenou. Asi. To ona mu to asi hned tak neodpustí, co? Proč myslíš? Byla hrozně nažavená. Někdy mu to snad odpustit musí, ne? Já jsem Romanu asi taky podtrh. Taky ti to neodpustila? Ty jsi ženatý? Ne. A snoubený? Já nemám nikoho. Jak to? Asi jsem pro něj nebyl dost perspektivní hráč. A jo? Přišel někdo jiný, co? Jo. To už jste se pak ani neviděli? Se vidíme každý den. Sedíme spolu v kanceláři. A to ona už je jako vdaná, jo? No. Někdy jemu opatruju dítě. Dobrý večer. Já jsem ten třetí. Dobrý večer. Dobrý večer. Klidně si povídejte dál, mě to nevadí. A pak my musíme jít spát. Ráno nás čeká šichta. Co? Spíš tlačenice než šichta. Jaká kde?
Na poli tlačenice a na žňovým štábu bitva o zrno. Cože? Tak oni si pozvali moc brigádu ve strachu, že by někdo nepřijela. Teď tam bude pěkná mačkanice, jako když je zacpaná křižovatka. Ráno se na štábu všecko upřesní. Jo, to se říká do věstli. Musí nám přece přidělit to, na co máme smlouvy, ne? No dobře, ale jim taky. Žádný strachy. Uvidíme, kdo z koho. Poslední neměl by tam někdo s tebou? Já jsem myslel, že vedoucí jmenovali mě. To je vlastně pravda. Na ten durh jste měl dát flek. Cože? To je typický flekový list. Co to povídáš, že já jsem kontroloval jen dvě barvy ze čtyř? No, ale váš spoluhráč kontroloval třetí. To je ohromný, jak jsem to měl vědět? Když hlásil stovku se sedmou, tak ji asi musel mít, ne? Ale nemusel mít eso! No jo, ale musel mít krále. No když já ty kluky neznám, co pak já můžu vědět, jestli ty jejich recitací můžu věřit? O tom to právě je. Co? Že jste mu nevěřil. Sečítat to ani nemusíte, my vám to vynáradíme jiná. Marko, jiná. Vy máte jistě kousek pšeničky. Ďakujem. To nemáme. Tak žita. Tiež nie. Ale oves jistě máte, oves. Ovoz nemáme. My nemáme nič. Ja som sem prišla z Bratislavy. Tak je to. Kolik to je? 48,50. To je dobrý. Ďakujem. A nech sa vám snívajú krásne sny. Tak mě to stálo 50. Mám u tebe 25. Vy jste se zbláznil, děcko. Nezbláznil, ale ona žádný zaumenek nemá. Ona je z Bratislavy. Tak jste měli jít za jinou. Za jakou jinou? Vybírala jen tamhle. To přece musí zkoušet, až se najde ta pravá. Tohle já v žádným případě nebudu dotovat. Co tím chceš říct? Dotovat? Že mi těch 25 nedáš, nebo já? Na to tiše zapomeňte, dětku. Já přece nebudu doplácet na neschopnost druhýho. Slyšeli jste to? Slyšeli jste to? On se nechá ode mě svýho pomocníka vydržovat. Slyšeli jste to? No, dědo, on to také je bohu, že když jsme hlachá s vám můžeme právě celý večer. Jdi. Ale jindy, my teď máme důležitější věci rozpracované. No jo, tady jsme na místě. Já tam nejdu. Co blbneš? Jdem zatím jenom oblídnout situaci. Dobře, ale... Dobře. A mluvit budeš ty. A jak mě v tom necháš, tak já uteču. Neboj, to půjde jak po másle. Tady žádná kamarádka není. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer, Vespolek. Dobrý. Dobrý večer. Tu už nič nedostanete, máme zavreté. Já si taky nic nežádám. Já jsem vám přišel pomoct. Pomoct? A s čím? S čím chcete. Nemůžu spát, no tak jsem tady. No, tak vy nám naozaj chcete pomoct? Že váháte, paninko.
Takže keď vám dáme handru a vedro s vodou, tak nám pomůžete vyutírat dlášku, dobře? No, to samozřejmě. Na vytírání podlahy to já jsem mistr světa. Já když jsem měl na vodě rajony, víte, tak to se muselo blejskat. Tak je ti to žádal, tak mu vyhověme. Do toho, miláčik můj. Miláčik, no vida. Když to bylo všecko tak jasný, tak proč ten kluk z Horonína neflekoval? On nemohl. Proč? No, protože vy jste šel na Betla. A šel na Betla, abych mu zkazil tu červenou stovku, ne? No, to jistě, ale on si mohl myslet, že opravdu toho Betla máte a pak by měl váš soupeř toho Durcha vyložený. Jenže on se při ty licitaci najednou zarazil, tak jsem si já mohl zase myslet, že nemá tu stovku tutovou. A vy to u vás při licitaci hrajete na nějakou nápovědu? Tak co tomu říkáte, babi? Pěkné, veru, velmi pěkné. Ty jsi pre svoju ženu hotový poklad, synček. Že jo? No tak nepak máte šéfou. Ať to taky přijde skoknout, ne? Ta si už dávno sadla do auta a odišla domov. Cože? To víš, ráno tu musí být zavčasu. Doma čaká manžel, děti. Ej, tak to je pěkná historie. Tak já se tady dřu jak mezek a ona to ani mě nedá dobrou noc, jo? Povedala, že tě pozdravuje. Nechcela tě vyrušovat, keď si byl taky zabaraněný. Zabaraněný. Ten flek jsem dát mohl. To je fakt. Dobrou noc. Vítám vás na prvej operatívnej schôdzke žateľného štábu. Takto sa tu budeme schádzať každý deň, aby sme si rýchlo zhodnotili deň minulý a dali si úlohy pre deň budúci. Súdruh inžinier, prosím. Hele, co kdyby sme nešli do vej štáb, dámhle poradí. Vyjeli odsaď ze dvora a stáli připraveni už na silnici. Až nám daj avizo, až nás vypustí. Měli by sme fora, přijeli by sme nejdřív na svůj díl. Dětku, vykašlete se na to šmírování a jedem. Oddělejte, nebo si nevyděláme ani na slanou vodu. Ahoj, vy kluci slovenský! Toha je zelený, co je zase tohle za přivandrovalce? Tož jsme vám přijeli helfnout, abyste neřekli, že jsme vás my Moraváci nechali ve štychu. Vy jste nám tu ještě chyběli. Jsou ještě nějaké otázky? Jo, tady Šilar Hradec. Prosím.
Jde jeden hlas, že nás tu nějak moc a že nastane tlačenice. Je sice pravda, že přišli na časy tí, ktorých jsme nečakali, ale nebojte se, my si s tím poradíme. No a teraz by som vás prosil, aby jsme čo najskôr začali. Moment, moment. Pažout Ústí. Prosím. Jak poradíte? Zaručíte nám těch 450 hektarů, co máme ve smlouvě? Těch 450 hektarů možno ne, ale... No tak mě to řekněte na rovinu! A já zbalím svý kuky a na váš oček pojedeme o číslo dál! Dobre, těch 450 hektarů budete mať. A keď možno v susedné děti. To je nám jedno! A co my? My máme 300. Dobre, ale vy jste povedali, že sami si něco zoženiete. Pavlo, teď trváme na těch všech tady uloh. Dobre, dobre, budu aj tě. Ale teraz už pojďme, čas úry, nemůžeme tu čakať a sedět. No. Promiňte, já jsem se chtěl jenom zeptat, co bude s námi? Čo, vy se bojíte, že budete mať málo roboty? Bojíme, ano. Absolutně zbytočné. Ale už teďka posíláte na jeden lán tři brigády, tak já... Hejte, v který vesnici to bude? Ale veď za v susednej. Tak si nadžúfate, sami velmi rád vám ho prenechám. Dobře, tak my to bereme. Dobre, ale jak to nezvládnete, pôjdu kompanistom všetky prémie dolu. Poprosím. Já jsem se chtěl jenom zeptat, kdy dostanou naši svačinu. Nebojte se, hladný nezostanou, miláčik můj. Ale když jdete na pole, zoberiete ma so sebou? No to jistě. Rád. Priači vezmu ty, čo privezu obed. Vy jste študent? Ne. A čo jste? Technik ochrany rostlin. U nás se tomu taky říká rostlinolékař. A takuto brigádu vedete prvýkrát? To na mě hodně poznat. Keď se tak staráte. No, příště, až přijedu. To se už nebudete starat. Budete len čakať a kritizovat, že to alebo ono zasa nie je. Sa vám u nás páči? Mně? Já jsem ještě ani neměl čas se pořádně porozhlídnout. Jako to nemal čas? Teraz sa můžete obzerať. Já se koupám. Alebo viete čo? Já vám budem robiť sprievodkyni. Chcete? Vy mne? Já vám. Přivezli svačinu, pojď se najíst. Já to nechci zastavovat. Když se najít, pak to vezmej za mě a najím se já. Tak já jim to řeknu. Čeče, já jsem ještě nic nedělal, už mám hlad jak hlad. Co novýho? Co? Nic? Nic. Trochu teče variátor. Takže nic nepotřebuješ. Stačí to, co mám. Zatím. Parek. Houtku. No ne! My máme dámskou obsluhu! Všelude já klesám před naším průvodem. Moje jméno je Vilík, pamatujte si to. Tak čo, chlapi?
Všechno v poriadku? Jen máme strach, co budeme dělat zítra. Ako čo? No jako, že nás tady moc slimáčku na málo kapustičky. Už je dohodnuté, že celý tento lán bude patrit iba vám. Vy si jim to nepovedali? Jsem teďka přijel. Přijel za námi, ne? Přišel jsem za vami, ale za prácou. Sekáte to velmi vysoko. Vy tady také máte spoustu kamení, to by jsme oddělali mašiny jedna, dvě. Já vím, že vašim kombajnérům dáváte lepší pole. Nepamätám sa, že by sa váš vedúci stiažoval na vybrané pole. A to pole přece neznám. Mali ste si ho prezrieť. Keby ste sa starali o svoje povinnosti, tak by sa to nemuselo stať. Ja se starám. Voziť desiatu na pole nie je vašou povinnosťou. Môže si nasadnúť, odveziem ťa späť. Netreba, mám tu ešte prácu. Počkám ťa. Čo by si čakal? Veď sa už niekto nájde, kto ma odvezie. To je samozrejmá vec. No, no, co blbneš, Otelo? Pojď sem, viděli jste to? Ten odtaď vyjel, jako by mu hořela koudel u Trabanta. Máme vyžrat sami ten lán plnej kamení? Chtěli jsme práci, tak ji snad máme, ne? Ošahlík nám vždycky dovedl obstarat dobrou práci. Jenomže to by tomu někdo musel rozumět, co je to dobrá práce pro kombajnéra. U vás člověk ani nepozná, kdo je tu šéfom a kdo podriadeným. To je krásné však. Se bojím, že mám na tu krásu trochu jiný názor. Co je? Co se stalo? Počujte. Tuto kúsok za cestou je fliačik poľa. Nezašli by ste tam. A jak zajet? To vás poslali? Ktože by ma poslal, vravím, pole pokosiť potrebujem. A to je nejakého iného družstva? Ale čo si sprostí, pole môj záhumienok. No, neboj sa, ja ti dobre zaplatím. Tak víte co, zajdete si do vsi za vedoucím. Tento s váma vyřídí. Ale čo mňa povedú, co mňa potrebujem toto? Kombaj! Jak říkám, zajdete si za vedoucím. Já nemám čas, já se nemůžu zdržovat. Kubánek se jmenuje. Kubánek! Kubánek. Okresná řadevná komisia přijala prebytočných kombajnistov s otvorenou náručou. Ešte mi ďakovala. A nemůže se stať, že ich nakoniec budeme mať málo? Málo nie. Aj keď sa tí z Nepomuka poriadne zapotia, keď to budú chcieť všetko stihnúť. V tom lhicu je práce dvojnásob těžká, že jsem radši nezůstal doma. Ne, že bych měl špatný oči, to nemám, ale nějak nevidím naši mašinu, ví jo? Já ho na mou duši vůbec nevidím. Dědo, možná, že se tak rozjel, že přejel přes hranice do UR. Dobrý den, pán Bučochár. Jo, co pak je? Máte si za mě sadnout, já vás odvezím. Kam byste mě vozil, mladý? Já tady mám svůj štand. Posílá ma pán Straka. Čaká na vás. Kde on vlastně je? Pojďte. Tak čo, Janko? Ako se ti darí? Musím s tebou hovoriť, Terka. To určitě nebude také súrne. Pre mě je to velmi súrne. Máte u mě telefon, pán inžinier. Někto ho obilom prepoje do kuchyně. Terka, prosím ťa. Počul si. Máš telefon. Do zaista súrny. V
Chaboš. Ale ne. Skutečně? Děkujem ti za informaci. Servus. Prohlížet to nemusíte. Jak to máte vyzrálý, tak vám to ta mašina odevzdá. Moc vysoké strnisko jste nechali a já slamu potřebujem. Přece na tom nezraubuju kosu. Nikdo by vám to nic neudělal. Jak jsem to chtěl? 3,5. 350. Za tu chvíli roboty. Tak jste si to měl nechat posekat úředně a platil byste o polovičku víc. Tady máte. 50, to je všecko? Jo, všecko. Vždycky je zvyk, že na melouchu jedou všichni na půl. Kde pak jste to slyšel? A že jsem to sehnal, že musím krejt riziko a režii, za to není nic? No jo, ale ne tolik. Jaký pak tolik? Dal mi 150, tak to dělím na 3 díly. No a jestli se vám to nelíbí, tak budu jezdit sám. Hola, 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 hygieny, vola! Šefiku, pojďte si namočit svý říšný tělo. Podporuje to trávení a úspěchu ženských absolutně zaručené. Tady se vám přines namočit ty kapky, jak jste říkal, že vás pálí oči od prachu. Jste moc hodný, děkuji vám. Co jsem dlužen? Ale vůbec nic, já jsem to dostal z té lékárny. Jedete za mnou? Ano, za vámi. A stalo se něco? Zdru vedoucí. Vy jste se rozhodli nedodržet podpísanou smlouvu? Počkejte, jakou smlouvu? O kooperačnou smlouvu. No tu my přece dodržujeme, ne? Keď si robíte jinde, tak zřejmě nie. Já nevím o tom, že bychom dělali někde jinde. Hej, a kdo poslal váš kombaj na Záhuměnok do Polmen? Já jsem nikoho nikam neposílal. Chcete povedať, že každý váš kombajnista si ide, kde sa mu páči a pritom sa nemusí svojho vedúceho pýtať? Ja to vyšetřím. Ale to už bude trochu neskoro, nemyslíte? A tak kto to byl? Ešte si niekto nevrátil? Vy mne to neřeknete. Myslel, že když jsme si nabrali takový sousto, tak že nesmíme ztratit ani chvíli a natož pak jeden stroj na celý půl dne, ne? Já jsem byl ochotný pro to udělat všecko, ale jsem netušil, že mě v tom někdo nechá. Pro všichni. Vždycky to jsme uchyli. Vy tě neblázní. To prostě neexistuje. V partě. Žalovat. Je to pochod. Tady! Máte telefon. Děkuju.
Kubáne, prosím. Proč se mi nevozejváš? No kdo volá? Kdo by volal? Tvůj direktor volá. Jak to, že nevím, co je u vás novýho? Vy jste říkal, jednou za 3 dny, tak... Nech vej mluví a povídej. Vyjeli jste na pole? No, vyjeli. No a co, všecko v pořádku? No, já myslím, že jo. Jak to myslíš? Ty to nevíš? Vím. A co kluci? Nedělej nějakou rotiku? Takový normální záležitosti. Takže zatím všecko klape? Ano. A co ty? Co já? A ještě se bojíš, že na to nestačíš? Ty mě neslyšíš? Jo, slyším. No, já myslím... Už zase. Teda já nevím. To já zas vím, zavolej mi tátu Holečka. Jo, zavolám, nashledanou. Ahoj. A měj se dobře, a nenechá sebe tak dlouho čekat. Nenechám. Máte tam telefon. Kdo volá? Ředitel. Hele, vem to za mě. Je licitovaný s tou zelených a tamhle ten dobrák, já si lepší sednu. Flek. Re, 40. No tak na to já nemám nervy. Telefon. No, konečně, že jdeš. Co jsi tam tak dlouho dělal? Licitoval. A kdo to za tebe odehraje? Náš mladej. To Kubánek? Co pak on rozumí mariáši? Vypadá to, že až moc dobře. A co jinak? Jinak. Děkuju, všichni zdraví. Myslím, co on, jak si vede. Poslouchají ho přece trochu. Myslíš, jako jestli tady mezi náma nevládne anarchie, jo? Když on je takový vávej střelec a ty zas pořád jenom mastíš karty. Takže ty vlastně nevíš, kdo to obilíčko na těch polích sklízí, co? Tak mi aspoň nad ním drž ruku. To bych měl právě teď při ty reflekované stovce, ale ty mě v tom bráníš. Prosím tě, divu, že rád. Konečně rozumnej ředitelský příkaz. Tak, buď zdrav. Děkuju. Co, jak dopadla ta stovka? Srovnal mi se zemí. Opravdu? Dobrý. Zmizerně. Rozkazujeme ještě něco ředitel? Jo, že nemáš být takový váhavý střelec. A co tím jako myslel? No tím myslel, že my chlapi od mašin jsme jak vlčáci. Když poznáme, že se nás někdo bojí, tak hned si na něj dovolujeme. 7. To mám. Nic nemám. Přijde ti dnes večer na brigádu? Dobrý chuť. Poskávám. Tak si říkej, kolik? Už stačí. Tam ještě nic nemá, počkej. No tak mě dej. Bacha. Jez, člověče, co nejíš? Ti to vystydne. Tak čo, miláček, mě chutí? Chutná. Takovou prosbu. Ono je to... Promiň. Potom mi to řekneš, jo? Potřebuji s vámi mluvit. Najdi si nás zítra. Já s
s vámi potřebuji mluvit teďka. Teď nemáme kdy. Kam jedete? Jedeme něco dělat, no. Dneska odpoledne jste taky byli něco dělat, že jo? Žádnej strach. Tolik hektarů, co ostatní, pokosíme vždycky. Ale na práci můžete vyjet jenom s mým vědomím. Snad se s náma nechceš taky dělit. Kam teďka jedete? Nestrkej do toho, čenich mladý. Já vás varuju, opravdu. Slyšíte ho, dětku? On nás varuje. Tak teď si mě poslechni ty, ale dobře, protože já to dvakrát opakovat nebudu. Nám se nemůže nic stát, protože nás tady potřebujou. Ale takovej usmrkanej šéfíček, jako seš ty, to je úplně zbytečný zařízení. Pokojně ostaňte. Půjdem já. Prosím vás, povedzte mu, že mezi námi nič nebylo. Že ani vám, ani mně nezišlo nič také na úm. Ano. Tedy ne. Nic takového mně nepřišlo na úm. Ale přece jste sem přišli? A čo jste tu potřebovali? Potřeboval jsem sem si zatelefonovat. To počkám. Dobrou noc. Já tady na tebe čekám. Mohl bych tě o něco poprosit? Jak jsem ti říkal, že jsem podtrhnul jednu holku, víš? Tak abych jí chtěl říct, že... Chtěl bych jí napsat, no. Že já když píšu, tak píšu hrozně. Tak jsem tě chtěl poprosit, jestli bys byl tak hodnej a mohl to napsat se mnou. Já mám psát tvojí holce dopis. No, prosím tě. Mě na ní teď hrozně záleží. Co je? Já jsem to tady přece vůbec nechtěl dělat. Že pak mě začalo zajímat, jestli jsem opravdu tak neschopný, jak si všichni okolo myslím. Chápeš to? No, chápu. Asi jsem. Co pak, ještě nespíte? Právě se chystáme. Jak ti to dopadlo s tím Strakou? Co, jak dopadlo? No,
Tak to... Co pak ty si ho nechyt? Ne. Aha. No, stejně tě to jednou nemíne. Ale to ty konečně víš, že jo? Tak dobrou noc. Dobrou. Máš nějaký ten opisný papír? Vlastně mě mrzí, že to mezi náma takhle dopadlo.